Tak pojďme. Co se prosím tě stalo za poslední den v pár minutách? Poslouchám. A včera, jak se začal hrát ty autíčka, no, tak z Jemenu bylo vypaleno několik raket, které směřovaly na sever směrem k Izraeli, ale americký torpedoborec tak jestli se střelit dřív, než doletěl někam dál. Počkej, jaký Jemen? USS officials potvrdili ABC, že americký mariňáci tak zničili... Pardon, sestřelili tam několik střel, jo. Nebyly mířené na loď, ale byly na cestě na sever, jo. Takže jakoby směrem někam do Gazy třeba, nebo na Izrael. Spíš na Izrael bych řekl. A to tam, teď se dávno tam to tam doletí. A doletí, protože ta skupina, která to vystřelila, tak je podporovaná Íránem. Ty rakety mají dolet 2000 kilometrů? Nebo jsem úplný idiot? Já netuším, co použili za munici. No, já se teď ptám, jestli tohle je standardem, já nevím. Chat. A standard to určitě není. Ty rakety jsou dělané na kratší vzdálenost, ale je to možné. Tamhle se říká střední dolet, jo. OK, dobrý. Takže bez problému, fajn. Jsou to střely s plochou dráhou letu, dneska je to celkem běžný. OK, tak to je hustý. Tak já jsem si právě říkal, že to je moc daleko na to, aby to šlo. Fajn. Tak, pak tady teda vidím takhle. A toto se teda zdá, že je asi jako nejzásadnější konflikt. A teď teda měla to nějaký dopad? Co to teda teďko znamená, že jakoby Jemen se zapojil do té války? No, ono to neznamená, že se Jemen zapojil do války, protože Jemen je v občanské válce. A v Jemenu jsou 4 frakce, pokud se nepletu. Až takhle, to je šílený. Aha. A boju, protože tady ten stát Jemen, aha, který známe jako teď, tak se sformoval v 90. letech. Mhm. A předtím tam byly 2 státy. Jižní Jemen a Severní Jemen, pokud se nepletu. A tyhle 2 frakce se spojily a vytvořily jednotný stát. S tím, že jeden prezident jednoho státu, tak se dohodli, že on bude prezident celého Jemenu a ten druhý bude jakoby premiér. No a tam byl zase nějaký konflikt ve volbách a začali se kvůli tomu hádat, pak se to nějak rozkmotřilo a začali se vraždit. Jo, takže teda v Jemenu je ta situace ještě třeba jako horší než v Libanonu, jo. Ty vole, to je ta docela síla. Není, protože ta občanská válka je jakoby na bodu mrazu. Jo, tam občas někdo po někom vystřelí, ale není to prostě frekventované. Takže teda v Jemenu jsou nějaký 4 frakce, každá je svoje a jednu z těch frakcí tak podporuje Irán. Takže Jemen jako takový tak se nezapojil do té války, ale ta frakce, která podporuje Irán, tak ano. A tady máš Wikipedii a je tam pěkný obrázek. To je strašná halus teda tohle. Jo, tak to je dobrá síla, no. Rozumím. Hutijové, prosáliští lojalisté, hadijovští lojalisté, Al-Qaida na arabském poloostrově. Dobrý, tak do toho tématu jakoby nechci zabíhat, protože to bychom tady další stream. A to chápu. Zjednoduším to, vyletělo to jakoby ze zelené části té mapy. To je ta hutijská část. Mm-hmm. OK. Takže teda zase, jakoby ve zkratce, nemá to žádný zásadní dopad na ten konflikt tohleto. Dobře, takže prostě byl to teda nějaký jakoby izolovaný, teďko nějaká izolovaná záležitost a uvidíme, jaký to bude mít dopadal. Nevíme. Zatím to teda akorát vypadá, že teda Hamas dosáhl jakoby lehce svýho, no. Protože teda to se tady prostě všichni do toho tak nějak postupně zapojujou. A potom během vlastně noci proběhlo několik útoků, jak v Iráku, tak vlastně v Sýrii na... To byly americké a dokonce jedna jakoby základna OSN. Ty kámo, já jsem vypnul teda včera stream a ono se stalo tohle? To se dělá šprdel, ne, sakra? Holy shit. Jo, tady teda vidím jako nějaký bombový útok na US Military Site Victoria v letišti v Bagdádu. Jo, a tak dále. Masakra. No, nejvíc mě zaujalo to, že se k tomu nepřihlásila jedna frakce, ale ke každému útoku se přihlásila jiná frakce. Jo, tak aby to tam nebylo jakoby ještě vůbec jednoduchý tím pádem. Protože vlastně v Iráku tak útočili iránské milice. Uh-huh. A ten arabský název říkat nebudu, je to strašně komplikované. Uh-huh. A v Sýrii tak útočili, teď by to úplně vypadlo. V Iráku útočil islámský odpor. Jo, a teda islámský odpor a islámský džihad jsou zase 2 úplně jiné skupiny pro jistotu. Uh-huh. To je děs, ty vole. Takže ve zkratce teda teďko začínají postupně jakoby vznikat různý malý konflikty vlastně po celém Blízkém východě. Já to takhle na schvál přeháním.
No, vůbec to nepřeháníš. Já jsem dneska sledoval debatu na France 24. Aha. A tam se bavili nějací dva experti a řešili tady tohle téma. A zjistili, nebo shodli se na tom, že tahle ta izraelsko-palestinská válka tak rozmíchává jakože konflikt na celém Dálném východě. Dálném blízkém. Celém blízkém východě. Hmm. Jo, protože ty různé skupinky tak začínají dělat problémy v Sýrii, v Iráku, v Jemenu. To je síla teda. No, ale že najednou ten konflikt v tom pásmu Gazy je vlastně jakoby jenom jedna z x dalších věcí, co se děje, že? Ty vole, to je síla teda normálně. A vyvíjí to právě ještě větší tlak na ukončení tady toho konfliktu. Hmm. Což ale samozřejmě není možný, že jo? Jen tak. No, není možné a nutilo by to Izrael udělat obrovské ústupky. Jaká je reálně šance, že americký American public bude tlačit na vládu kvůli celým obětem a kvůli tomu se zapojí? Oni se už zapojili. A dva dny zpátky tak Biden schválil velkou finanční pomoc a myslím si, že včera tam přiletěly nějaký tanky americký, teď se mi stojí něco, nějaký jakoby obrgený ty vole prostě frajeři. Takže je to takový prostě celý, no. Jako teda, velmi nerad to říkám, ale začíná mít takový blbej pocit, že by ta válka mohla mít jako větší dopad na zbytek světa, než ta na Ukrajině, ty vole. Jakože ta válka na Ukrajině, tak má teda veliký dopad jako primárně na nás, že jako na centrál, na to území jakoby střední Evropy a tak dále. Ale tohle to je fakt jako síla normálně. To je hrůza. Ukrajina co? No tak nějak, ty vole. A tak teď jako spekuluju prostě, jo? Jako přemýšlím nahlas. To všichni víte. Ona je otázka, jaká bude realita, že jo, v tomhle. Tak, pojďme dál, hochy, prosím tě. A bylo tam dneska strašně hodně jednání. Mm-hmm. A tím, jak Sunak byl v Izraeli, tak se potom přesunul i do Jordánska. Jasné. A kde teda jednal s korunním princem. Mezitím vlastně Blinken jednal, pokud vím dobře, v Saudské Arábii nebo v Emirátech. Mm-hmm. A potom ještě nějací diplomati jednali v Egyptě. Jo, a řešili hlavně to, co s těma Palestincema a jak tam dostat tu humanitární pomoc a jak zabránit tomu, aby se dostala někam jinam. Jasně, že teda konečně chtějí zkusit udělat něco jako opravdu adresnou, reálnou humanitární pomoc a ne, prostě tady máte prachy, které skončí na zbraních teroristů. OK. Potom vlastně začínají vznikat něco jako Meše, jestli znáš ten seriál. Ano. Taková jakoby vojenská nemocnice. Jako, že takový ty armádní nemocnice teda prostě, jo. Trošku takové ty větší stanové. Jasně. A začínají vznikat z izraelské strany. Jo, takže prostě někde třeba před pásmem Gazy tak postupně začínají vznikat takový ty klasický stanové nemocnice, jo. Polní, ano. Začínají vznikat jakoby první nějaké centra a dál za linii, tak začínají vznikat stanové nemocnice. Což by mohlo vlastně, mohlo by se to brát jako důkaz, že ta ofenzíva se blíží. Co to je Meš? Čete vážně? Čet, vy neznáte Meš? Kristovi rány normálně, ty vole, fakt. Kde to žijete, ty vole? Jako, what the fuck? To je, jak já mám přesně normálně. Co to je? Dej tomu prosím vás ban. Tak, pak mi dál. A potom jsem viděl zprávu z Pentagonu. Oni se zabývali, ti experti, vlastně těma důkazama, které dostali ohledně té nemocnice. Mm-hmm. A řekli, že je velice nepravděpodobné, že by tu střelu vypálil Izrael. Jo. A já takové jednou zastavím, já si pamatuju, že ona dneska ve 2 ráno měla být konference s Bidenem, že jo? Už ji tady vidím. Jo, tak já čas se potom taky k tomu tématu pustím, promiň. A na hranici mezi Libanonem a Izraelem? Jasně. Na severu? Tak, na severu. Tak vlastně v noci byly přestřelky a bylo tam zjištěno několik světlic a nějaká masivní palba na to. Je, vidím tady fléry a pak jsou tady nějaký teda úmrtí a nějaký zranění. Tam vlastně první bylo to, že Hezbollah napadnul několik základen izraelských. Jasně. Oni je teda častečně zahnali za ty hranice a potom na ně jakoby ještě zaútočili. Mhm. S tím, že během dneška, tak úplně nahoře v tom pravém rohu, tak tam je takové větší městečko, které má asi 20 000 obyvatel a Izrael ho celé evakuoval. Protože během noci tak směrem na to město pronikaly malé skupinky, nebo i větší skupinky Hezbollahu.
A Auskultov Aitar, Mish a Ramia. Jo, jo, vidím to tady. OK. Jo, tady je to město, ten Kiryat Šmona, 20 000 lidí. Jasně, takže de facto teda fakt se stalo to, že opravdu teda Izrael kompletně to celé pohraničí prostě vyklidil. Doslova, už teďko, že jo. To byl ten pětikilometrový koridor, který vyklízeli dva dny zpátky. Takže zhruba vlastně tohle to by teďko mělo být jakoby prázdný od civilistů. Snad, no. A teoreticky, prakticky bych řekl, že určitě ne. No, takhle, prostě určitě tam bude pořád spousta lidí, ale jakože ty co teda mohli se evakuovat, tak už jsou prostě pryč. Snad. OK. A potom se objevilo několik obrovských výbuchů u mezinárodní koaliční základny na východě Sýrie. Počkej, Sýrie. Přepínám mapu. OK. Teď mi říkám sám koukat, prosím tě. A jak je takový ten červený atomový hřib? Úplně vpravo. Exploze byly v prostoru jednotek globální koalice na Omar Field. A to je teda co, prosím tě? Tohle konkrétně. Tušíme? A netušíme. Jo, to je prostě jakoby nějaký random výbuch a teďko jako ha, to je všechno. No tak random výbuch to není, že jo? Tak. Ale nikdo se k tomu zatím nepřihlásil a zdroje toho moc neříkají. Takže je to random výbuch. Dobrý, no, takže nic nechýbe. Ono je důležité to, že to je mezinárodní základna. Je takhle. Jo, kdyby to byla základna USA, tak si řekneš, dobře, prostě amíci, zase tam něco bouchlo. Ale tím, že to je jakoby mezinárodní základna, tak to má trošku jako vyšší value. Děkuji tě, no tak se za tu tier 3, děkuji. Prosím tě, vysvětli nám jenom, co jsou ty barvy, hochy, ty budeš asi vědět. A já ti ještě poradím, tak v pravém horním rohu máš login a klíč. A když si rozklikneš ten klíč, tak to ti ukáže, které barvy co reprezentují. Neskutečný, ty vole. OK. Pro Assad Forces syrská armáda, takže tohle je asi ta syrská armáda. Tady jsou nějaký zelený rebelové. Toto jsou Kurdové, jo. Ta žlutá. No tak to nejsou jenom Kurdové, to jsou Kurdové plus nějaké další milice, plus lidi, co se k ním přidali. Ty, tak to je taky ta dobrý bordel. Je to jakoby typická asijská válka, no. Jo. Kdybych to tak řekl. Rozumím. Na Blízkém východě. Tak, když by je tak nete jako čurák, ale mě strašně sere to slovo civilista. No, Channel, ale tak jako, my to bereme teda tak, že civilista je člověk, který nemá zbraň. Takhle bych to jako asi vzal. Že to je podle mě docela v pohodě, informace, no. Tohle by řekla Hamas, on se akorát edgy snaží být edgy. Tak, pojďme dál, prosím tě, Jochy. Ještě se něco stalo zajímavého? A byly zase nějaké rejdy izraelských bezpečnostních sil na západním břehu Jordánu? Jo, tady vidím nějaký zatýkání tady. No, zatkli asi 80 lidí, plus zatkli i nějakého poslance palestinské, to je ono přímo, v tom Hebronu. Už to tady vidím, no. A nevíme, proč ho zatkli. A vlastně stalo se i to, že druhá strana, tedy vlastně jakoby policie autonomní oblasti Palestina, tak taky zatkla několik lidí. Jo. To je taky síla, takže se prostě pořád něco děje tím pádem. No a my hlavně nevíme proč, protože včera deklarovali, že rozvážou jakoby bezpečnostní spolupráci s Izraelem. Jako West Bank celý. Mhm. Nebo to, co kontroluje Fatah. Jasně, chápu. Ty vole, to je bordel. Takže já momentálně nevím, jestli zatkli nějaké protestující, nebo zatkli Židy, nebo jakoby, respektive Izraelce, nebo zatkli Palestince, zatkli bordel. Mm-hmm. Jo, tak to je vykněta ty poslední zprávy. Jo. Biden chce 106 miliard v emergency funds. Největší problém je 61 miliard na Ukrajinu. Aha, jasně. Protože, jak už jsem kámo říkal, tak ty vole válka na Ukrajině neskončila, že jo. Dneska je šabat, zítra je šabat. Ale ono to začíná taky, jsme to o tom bavili, že to je nějak od půlnoci do půlnoci, nebo to je od rána do rána, nevím. To je asi úplně teďko jedno. Ale prostě zítra by se asi nemělo nic jako dít zásadního, no. OK. Takže to je z těch zásadních zpráv všechno, že jo. Ještě koukám, jestli třeba tady něco není zasadil, co bych mohl zmínit. Tak se tady prostě akorát nějaký tak, že Erdogan prostě řekl Izraeli, aby zastavili tu vojenskou operaci v pásmu Gazy a tak dále, to je prostě pořád okola.
Ještě bych třeba zmínil, že Telegram začal blokovat účty Hamasu. Ale. Což mi přijde jako zásadní zpráva. To je velmi zásadní zpráva. Já jsem doteďka tak nějak jakoby vnímal, že Telegram je taková ta síť, kde je všechno povolený, ty vole. No, tady jsou nějaký sundaný rezidenční čtvrtě, nějaký baráky. A tady je teda prostě pořád neustále nějaký přestřelování a ostřelování, co vidím já teďka. Aha, jo. Tady to kamo doslova je, no. Doslova je. Tento kanál nemůže být zobrazen, protože porušil lokální práva. Hustý. Hustý. A poslední věc, co bych asi zmínil z těch důležitých, tak jak bylo několik těch jednání, tak třeba Sunak, jak jednal s tím jordánským jakoby králem. Králem. Jordánským princem, ano, potom i s tím princem, tak on se potom přesunul i do Saudské Arábie, kde jednal taky, jakoby s následníkem trůnu. A jordánský korunní princ navrhnul, že musí být vytvořeny podmínky pro návrat stability do tohoto regionu a spravedlivé řešení a zřízení palestinského státu na hranicích z roku 1967. K čemuž se hned začaly připojovat muslimské země. To je to takový to třetinový dělení? No, je to jakoby, jak bych to vysvětlil, je to celý West Bank, je to celá Gaza, plus je to jakoby část Jordánska. Ale já si myslím, že já vím, že tohle tomu... je fake, ale mě český teďko zajímá, jakoby, jak to reálně, jak to zhruba vypadá, jo. Vidím to správně, že to je teda Gaza plus, co to je? Jordánsko? West Bank, sorry. Ne, tak je špatně tohoto, že jo, sakra. No, je to špatně taky. Takže to je tohleto potřetiní, že to je teda pásmo Gazy plus West Bank plus ten malý split, který tam nechali potom ty Britové? Taky ne. To je strašný bordlet, to normálně. Dobře, takhle. Pak mě teďko teda být jako seriózní, jo. Jaká je šance, že by na toto přistoupil Izrael? Nulová. No, takže co tady řešíme, že jo? No, řešíme to, že na Izrael tlačí nejenom OSN, arabské státy, ale i Amerika. Protože Amerika chce mít v té oblasti stabilitu. Samozřejmě, protože s nestabilníma zeměma se špatně obchoduje, že jo? Tohle je mega zajímavý. No, jako takhle, já teda si osobně myslím, že je tam největší prostě problém i v tom, že to území je takhle členěný. Prostě pokud by ty vole chtěli mít stát a i v tom, třeba zeleném území, OK, ale prostě přijde mi, že ty nemůžeš mít stát, který na sobě jakoby se nestojí, že jo. Prostě čas a takový kámo teda poradte si s tímhletím. No hlavně, jak jsme se třeba bavili včera, tak Palestinci, většina Palestinců nemá národní cítění. Národní, jo, jsme taky řešili, že jo. Jasně. No, jako oni sice mají jakože prezidenta, mají jakoby nějakou autonomní část, ale jakoby není to de facto stát. Je to stát jenom de jure. Tohoto nabídku dostali Palestince 67 a odmítli. Je takhle, aha. Oni to dostali několikrát. My jsme se s Kocurikem bavili, že asi 6krát nebo 7krát dostali návrh na svůj vlastní stát, ale oni ho nechtěli. Oni chtěli všechno. Bojovat. Oni chtěli jakoby celý Izrael. Oni nechtěli tam židy. Prostě kámo, to kurva nejde tohleto do prdele. Tohle to prostě nejde. To je, jak kdybychom ty vole prostě vyhodili my Němce ze Sudet po válce a řekli, dobrý, tak vezeme zbytek Německa. Chápeš? Jako to je prostě úplný nonsens tohleto. Jako, že to ne... Jediný, co by tam jakoby dává tak nějak smysl, tak je to, že oni argumentují tím, že historicky byla Palestina, to bylo celý Palestina, ale kurva, jakoby to už můžeme rovnou obnovit tu římskou říši prostě, že jo. To je prostě úplná, osmánskou, to je prostě úplná blbost tohleto, že jo. To prostě oni argumentují tím, že ano, že tam byla, jakože, že tam žili Palestinci, aha. Ale nežili tam jenom Palestinci. Tam jako žilo spoustu etnik a národů. No ale... Jo, jakoby prapůvodní země Palestinců, tak se nachází severně od Gazy a jakoby na severu dnešního Izraele, nebo jakože u moře, tak tam se vlastně nachází jakoby prapůvodní vlast židů. A teď jakože vyber si. No prostě, jako jsem tady říkal stokrát, jako přijdeme, že jedna jediná cesta, tak se to prostě musí, stejně se musí domluvit. A bohužel se blbě domlouvá v momentě, kdy na obou stranách umírají lidi. Ach jo. No jako jednou z těch možností, jak už jsme zmínili, tak je jakoby mandát OSN. Že to oni přerozdělají zase. No ne, jakože oni donutí Izrael se stáhnout otamať.
a vyvolají prostě jakoby nějaký mírový jednání. Ano, mírové jednání. A pak tam přijde Babiš, ty vole, a všichni řeknou yes, brácho, a jdeme jednat o míru. Já to úplně vidím. A spíš to bude vypadat tak, že OSN si tam chce udělat jakoby demokratickou radu, složenou z Palestinců, ale takové ty policejní a vojenské funkce tak bude vykonávat OSN. No, ale to je prostě pořád strašný. No, hlavně to tak ještě pořád není reálné. A Izrael nejvíc teďka prohrává na těch politických bodech, protože nebyl schopný zničit Hamas teďka. A hodně takových těch států, jako třeba Indie, Čína a podobně, nebo Rusko, tak oni podporují palestinskou samostatnost. Což znamená, že tohle Izrael tlačí do kouta, protože pokud by se teďka nic nestalo, tak oni dotlačí k tomu, aby částečně uznali tu Palestinu. Aspoň třeba na nějakých základních územích. Pokud to Saudové chtějí, tak musí tak na Izrael musí přistoupit, jinak jsou vztahy v prdeli. Ale měli by Saudům říct, OK, tak dobře by se postaráte o to, že tam bude klid vyjednat to s nima. Jo, a tam by zjistili, že to je nereálný. No, no tak, ale zase, tam jde o to, že ona jakoby jedna věc je politika a druhá věc je realita. Jo, že celkově, já jako hele, teda čím dál tím víc o tom jako mluvím, tak prostě čím dál tím víc mi prostě fakt přijde, že tady je jedna jediná cesta, jak to skončí, tak je prostě to, že ty vole, oni vymlátí tu Gazu celou a pak se začne teda přerozdělovat to území. A je to hnus to říkat prostě, jo. Ale tohle by prostě přijde, že je fakt jako jedna jediná cesta, jak by to mohlo dopadnout, no. Já jsem to vlastně říkal před týdnem, že jo. Že mi to prostě přijde úplně nemožný, že by to mohlo dopadnout jakkoliv jinak. Myslíš, že ty dvě mega lidí? No, takhle. Já když říkám vymlátit Gazu, tak já tím neříkám, že tam umřou všichni. Jo, jakoby spousta civilistů prostě se stáhne někam na to sinajské území, prostě, nebo budou tady prostě třeba, nevím, tady někde ležet a tak dále, ale že bude Izrael kontrolovat to území. A v momentě, kdy bude kontrolovat to území, tak se pak můžou jakoby o něj bavit o tom, jak to bude vypadat dál. Tak jsem to myslel. Tak jsem to prostě myslel. No, ale já ti mám teďka counter. Izrael řekl, že to území nechce. Já tomu rozumím, ale oni nemají moc jako na výběr, podle mě. Oni zase, to území chcou... Hele, to jsou zase prostě akorát keci. Stejně, jakoby reálně nevíme, jak dopadne, že jo? Nevíme, no. No. Hele, já teda budu jakoby velmi negativní. Já se teda myslím, že ta válka bude trvat díl než ta na Ukrajině. Protože tohle je konflikt, který je daleko složitější. A to je jak nasrání, no. Že... Oni i kdyby třeba jakoby podle mě tady vyřešili tu Gazu, tak tu pořád máš konflikt. Tady, pak ten Libanon a tak dále. A bude to prostě pořád dále eskalovat, no. Kámo, tohle to je real fotka? To je jako hrozný fake tohle. Ježiš, to je kráva, ty vole. To je prostě fakt děsivý tohle to normálně. No, akorát prostě samozřejmě ty vole, teďko to dá zase, abychom byli úplně féroví a opět to řeknu teda velice hnusně, jo. V momentě, kdyby tam Greta přišla, tak ji na místě zastřelej. Jo, pardon, ještě ji předtím znásilněj. Jo, takže zase prostě, jo. Jako, mně prostě fakt přijde, že tyhle ty mladý lidi nechápou, jakoby, jaká je ta reálná situace na místě. To je ten prostě největší problém. Jako, ano, jsem docela, jakoby, OK s tím, aby měli Palestinci vlastní stát a území, pokud si dokážu dohodnout, ale teda rozhodně nesouhlasím s tímhletím. Tohle je děs. Palestina prej dostala 5x Marshallův plán a stejně jsou závislí na vodě a energii z Izraele. Proč? No, protože oni se nechtějí přizpůsobit tomu západnímu světu. To dělá akorát Izrael. Doslova to prostě vidíš. Doslova to prostě vidíš na tom, jak oni ty státy a ty lidi chtějí přemýšlet. Já neříkám, že všichni. Taky máš určitě v Izraele extrémní jakoby množství idiotů, který pořád nechápe, jak funguje západní svět. Nebo teda se snaží fungovat západní svět, ale ten rozdíl jakoby mezi nimi je neskutečný. No. Dobrý, takže to uzavřeme teďko hochy takhle. A prostě teda vypadá to, že i když se to tváří těch zpráv nových je málo, tak jsou teda dosáhle zásadní. Já už jsem vlastně čerpal jenom takové ty zásadní zprávy. Protože ono toho je jako fakt hodně. Tam se bojuje, tam se ostřeluje. Ale žádné jakoby zásadní info nějakého průlomu tam není. Amer Weidman, předseda jedné z frakcí izraelské vládní strany, varoval Rusko na... Co to je RT? To je nějaká jiný sociální síť, jo? To je ruská televize. Russian television teda, jo. Rusko podporuje nepřátelé Izraele, Rusko podporuje nacisty, který na nás chtějí spáchat genocidu a Rusko zaplatí.
skoncujeme s těmito nacisty, vyhráme tuto válku a poté zapomeneme, co vy, ano. Přijedeme a postaráme se, aby Ukrajina vyhrála, ty krávo. Takže jakoby IDF plus Ukrajina, jo. A čekaj, já bych to bral s rezervou. Já stranu, sorry. Protože tady ten člověk taky jakoby předseda strany Likud, což jsou jakoby extremisti. Samozřejmě. Ale spíš to jakoby zní vtipně od něj. Já to jenom z mojej strany zakončím tak, že pokud chcete vidět nějaké videa k tomu, nebo přečíst nějaké info, Discord. Tak máme tu Discord Izrael Zpravodaj a nemůžete tam psát, je to jenom pro nás zprávaře, ale máte tam různé odkazy, videa a podobně. Já to hlavně nechci ani pouštět, protože spousta z toho je fakt docela jakoby úplně moc safe, no. Jo, já se takhle blbě zeptám, ten Bidenův projev, je tam něco zajímavého? On tam totiž prej přirovnal Putina ty vole k někomu a to se mě zajímá ke komu teda. Tak Joe Biden. Good evening, my fellow Americans. We're facing an inflection point in history. One of those moments where the decisions we make today are going to determine the future for decades to come. Mm-hmm. That's what I'd like to talk with you about tonight. You know, earlier this morning I returned from Israel. They tell me I'm the first American president to travel there during the war. I met with the Prime Minister and members of his cabinet, and most movingly, I met with Israelis who had personally lived through horrific horror of the attack by Hamas on the 7th of October. More than 1,000. To tě fakt zajímají takový sračky. No hele, byste jakoby zajímají, no. Co tě k tomu jako mám říct, ty vole? Jo, pokračujem, sorry. Israelis, Americans, jo. Taken hostage. As I told the families of Americans being held captive by Hamas, we're pursuing every avenue to bring their loved ones home. As president, there is no higher priority for me. Eliška, prosím tě, čekni ten Discord link, děkuju. Me than the safety of Americans held hostage. The terrorist group Hamas unleashed pure, unadulterated evil in the world. But sadly, the Jewish people know perhaps better than anyone that there is no limit to the depravity of people when they want to inflict pain on others. In Israel, I saw people who were strong, determined, resilient, and also angry, in shock, and in deep, deep pain. I also spoke with President Abbas, the Palestinian Authority, and reiterated that the United States remains committed to the Palestinian people's right to dignity and to self-determination. The actions of Hamas terrorists don't take that right away. Mm-hmm. Like so many other, I'm heartbroken by the tragic loss of Palestinian life, including the explosion at the hospital in Gaza, which was not done by the Israelis. We mourn every innocent life lost. We can't ignore the humanity of innocent Palestinians who only want to live in peace and have an opportunity. You know, the assault on Israel echoes nearly 20 months of war, tragedy, and brutality inflicted on the people of Ukraine, people that were very badly hurt since Putin launched his all-out invasion. Mm-hmm. We've not forgotten the mass graves, the bodies found bearing signs of torture, rape used as a weapon by the Russians, and thousands of Ukrainian children forcibly taken into Russia, stolen from their parents. It's sick. Hamas and Putin represent different threats, but they share this in common. They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it. Hamas stated purpose for existing is a ty krávo. Takže on přirovnal Hamas k Rusům, jo. Ty píčo. A tohle se vážně neřeší, takovýhle projev, jo. Proč ne? No já neříkám, že nemá pravdu. Jakoby teda jenom je to docela brutální to vidět od Joe'a zrovna tohleto, jo. Však se chovají hodně se na Ukraji. Já neříkám, že to není pravda. Já jenom říkám, že jsem překvapený, to je všechno. Destruction of the state of Israel and the murder of Jewish people. Hamas does not represent the Palestinian people. Hamas uses Palestinian civilians as human shields, and innocent Palestinian families are suffering greatly because of them. Meanwhile, Putin denies Ukraine has or ever had real statehood. He claims the Soviet Union created Ukraine. And just 2 weeks ago, he told the world that if the United States and our allies withdraw, and if the United States withdraw, our allies will as well. Military support for Ukraine would have, quote, a week left to live, but we're not withdrawing. I know these conflicts can seem far away, and it's natural to ask, why does this matter to America? So let me share with you
why making sure Israel and Ukraine succeed is vital for America's national security. Mm-hmm. You know, history has taught us that when terrorists don't pay a price for it. Je tragický, že musí ty vole prostě Biden vysvětlovat Američanům, jakoby civilistům, že jakoby mají zájem k tomu, aby tu válku vyhrál někdo, jo. To je taky vůbec takový úplně absurdní. Terror. Tohle vidět. When dictators don't pay a price for their aggression, they cause more chaos and death and more destruction. They keep going. And the cost and the threats to America and the world keep rising. So, if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine. Putin's already threatened to remind Poland that their Western land was a gift from Russia. One of his top advisors, a former president of Russia, has called Estonia, Latvia, and Lithuania Russia's Baltic provinces. No. These are all NATO allies. For 75 years, NATO has kept peace in Europe and has been the cornerstone of American security. And if Putin attacks a NATO ally, we will defend every... Já se omlám, hochy, ty máš narozeniny. Kolik tě je, prosím tě? Bo kolik tě bude? A bude mi 24. Gratuluju, ty vole. Holky, umějte se bez vás někdo. Tak to užívej. A zítra slavíš, jo? Jo, zítra slavím společně se Segrou. Výborně. Tak užívejte, ty vole. ...of NATO, which the treaty requires and calls for. We'll have something that we do not seek. Make it clear, we do not seek. We do not seek to have American troops fighting in Russia or fighting against Russia. Beyond Europe, we know that our allies and maybe most importantly, our adversaries and competitors are watching. They're watching our response in Ukraine as well. And if we walk away and let Putin erase Ukraine's independence, would-be aggressors around the world would be emboldened to try the same. The risk of conflict and chaos could spread in other parts of the world, in the Indo-Pacific, in the Middle East, especially in the Middle East. Mm-hmm. Iran is supporting Russia's in Ukraine, and it's supporting Hamas and other terrorist groups in the region, and will continue to hold them accountable, I might add. The United States. Já teda teďko řeknu, že byl bych opravdu rád, aby když už jakoby takhle se do toho Amerika investovala, tak aby opravdu zůstala v té lokalitě, dokud ten konflikt neskončí. Že celkem mi přijde, že to je jedna jediná cesta, jak jakoby ne zajistit, ale jak podpořit tu lokální armádu prostě k tomu, aby to jako dopadlo, no, dobře. Ono nebyl víc říkat dobře prostě, ale yes, ono záleží na volbách, protože může se stát to, že přijde potom Trump a všechno to potopí prostě, jo. Tohle je hrozně velká otázka, no. Souhlasím. Our partners across the region are working to build a better future for the Middle East. One where the Middle East is more stable, better connected to its neighbors, and through innovative projects like the India Middle East Europe Rail Corridor that I announced this year at the summit of the world's biggest economies. More predictable markets, more employment, less rage, less grievances, less war when connected. Mm-hmm. It benefits the people, would benefit the people of the Middle East and would benefit us. American leadership is what holds the world together. American alliances is what keep us, America, safe. Nah. American values are what make us a partner that other nations want to work with. Americké hodnoty, put all that at risk if we walk away from dobrý Ukraine. Joe, prosím tě. We turn our backs on Jdi Israel. Spát, prosím. It's just not worth it. Už zase That's why tomorrow dobrý, I'm going to send to Congress an urgent budget request to fund America's national security needs, to support our critical partners, including Israel and Ukraine, is a smart investment that's going to pay dividends for American security for generations. Help us keep American troops out of harm's way. Help us build a world that is safer, more peaceful, more prosperous for our children and grandchildren. In Israel, we must make sure that they have what they need to protect their people today and always. The security package I'm sending to Congress and asking Congress to do is an unprecedented commitment to Israel's security that will sharpen Israel's qualitative military edge, which we've committed to, the qualitative military edge. We're going to make sure Iron Dome continues to guard the skies over Israel. We're going to make sure other hostile actors in the region. No. Počkej, není náhodou Iron Dome teda izraelský? What the fuck? Já začínám se mé ztrát ten film asi teďka. That Israel is stronger than ever and prevent this conflict from spreading. Look,
Jo, takhle rozumím. Takže jakoby technologie taky izraelská, ale munice má od Ameriky. Jasně, jasně. Logicky jakoby prostě nějakým způsobem musí zásobovat ty rakety, že jo? Prostě rozumím. Jo, jo. Okay. President Netanyahu and I discussed again yesterday the critical need for Israel to operate by the laws of war. That means protecting civilians in combat as best as they can. And the people of Gaza urgently need food, water and medicine. Yesterday, in discussions with the leaders of Israel and Egypt, I secured an agreement for the first shipment of humanitarian assistance from the United Nations to Palestinian civilians in Gaza. If Hamas does not divert or steal this shipment, these shipments, we're going to provide an opening for sustained delivery of life-saving humanitarian assistance for the Palestinians. As I said in Israel, as hard as it is, we cannot give up on peace. We cannot give up on a two-state solution. Israel and Palestinians equally deserve to live in safety, dignity, and peace. You know, and here at home, we have to be honest with ourselves. In recent years, too much hate has given too much oxygen, fueling racism, the rise of anti-Semitism, Islamic phobia, right here in America. Mm-hmm. It's also intensified in the wake of recent events that led to the horrific threats and attacks that both shock us and break our hearts. On October 7th, terror attacks have triggered deep scars and terrible memories in the Jewish community. Today, Jewish families worried about being targeted in school, wearing symbols of their faith, walking down the street, or going out about their daily lives. And I know many of you in the Muslim American community, the Arab American community, the Palestinian American community, and so many others are outraged and hurting, saying to yourselves, here we go again with Islamophobia and distrust we saw after. No, celkově si myslím, že tohle je veliký problém pro všechny tyhle ty menšiny, protože Amerika se doslova prošla před pár lety ty vole BLM movementem, že jo, který teda teďko je prostě úplně jakoby zničený firmama, ale je to tady prostě zase znova, jako no. Akorát tentokrát to lidi jakoby samozřejmě tak nechápu, protože ne každý je schopný se stotožnit s tím, co se děje na tom Blízkém východě, že jo. Čím bylo moje Black Lives Matter? To byla ta kauza s tím Floydem? Byl to Floyd, doufám, že jo. A kde se vlastně začala ty vole kompletně měnit jako americká justice a tak, no. Yes. 9/11. Just last week, a mother was brutally stabbed. A little boy, here in the United States, a little boy who just turned 6 years old was murdered in their home outside of Chicago. His name was Wadia, a proud American, a proud Palestinian-American family. We can't stand by and stand silent when this happens. We must, without equivocation, denounce anti-Semitism. We must also, without equivocation, denounce Islamophobia. And to all you hurting, those of you hurting, I want you to know I see you. You belong. And I want to say this to you. You're all America. You're all American. This is in a moment, there's, you know, in moments like these, when fear and suspicion, anger and rage run hard, that we have to work harder than ever to hold on to the values that make us who we are. We're a nation of religious freedom, freedom of expression. We all have a right to debate and disagree without fear of being targeted in schools or workplaces or in our communities. We must renounce violence and vitriol. See each other not as enemies, but as fellow Americans. When I was in Israel yesterday, I said that when Americans... Tam samozřejmě problém je taky jakoby i v tom, že, jak to říct nějak slušně, no. Amerika je strašně velká na to, aby tohoto zvládli jakoby bez nějakých problémů, že jo. Celkově ta těžkopádnost toho té země je šlená. A prostě na základě toho se takové věci dějou, no. Bohužel, ty vole. To je pěkná řeč, ale Paříž hoří. No a akorát říkám, Paříž by hořila stejně. Jako tohle to je něco, s tím se prostě oni musí porvat. A mají to tak kurva těžký, no. Experience the hell of 9/11. We felt enraged as well. While we sought and got justice, we made mistakes. So I caution the government of Israel not to be blinded by rage. And here in America, let us not forget who we are. We reject all forms of hate,
whether against Muslims, Jews, or anyone. That's what great nations do, and we are a great nation. On Ukraine, I'm asking Congress to make sure we can continue to send Ukraine the weapons. Je to tak, kámo, ty vole. Veliké národy a veliká země tak odmítá hejt proti čemukoliv. Meanwhile, Čechoslováci, skurvení cikáni, ty vole. Vypíčení uprchlíci nám berou naši práci, naše ženy a naše území, ty vole. Zmrdí, přesně tak, ty vole. My jsme hrdí Čechoslováci a jsme hrdí na naši nenávist. Přesně tak, ty vole. Tady to funguje trochu jinak. A naše dávky, ano. Dávky do toho počítám taky samozřejmě celkově. Yes, tady to funguje trochu jinak, no. They need to defend themselves and their country without interruption. So Ukraine can stop Putin's brutality in Ukraine. They are succeeding. When Putin invaded Ukraine, he thought he would take Kyiv and all of Ukraine in a matter of days. Well, over a year later, Putin has failed, and he continues to fail. Kyiv still stands because of the bravery of the Ukrainian people. Ukraine has regained more than 50% of the territory Russian troops once occupied, backed by U.S.-led coalition of more than 50 countries around the world, all doing its part to support Kyiv. What would happen if we walked away? We are the essential nation. Meanwhile, Putin has turned to Iran and North Korea to buy attack drones and ammunition to terrorize Ukrainian cities and people. From the outset, I've said, I will not send American troops to fight in Ukraine. All Ukraine is asking for is help. For the weapons, munitions, the capacity, the capability. Yes, I think that was the case. It's that there will be a army and there will be a army. Getting Russian forces off their land and the air defense system to shoot down Russian missiles before they destroy Ukrainian cities. Let me be clear about something. We send Ukrainian equipment sitting in our stockpiles. And when we use the money allocated by Congress, we use it to replenish our own stores, our own stockpiles, with new equipment, equipment that defends America and is made in America. Patriot missiles for air defense batteries, made in Arizona. Artillery shells manufactured in 12 states across the country, in Pennsylvania, Ohio, Texas, and so much more. You know, just as in World War II, today patriotic American workers are building the arsenal of democracy and serving the cause of freedom. Let me close with this. Earlier this year, I boarded Air Force One for a secret flight to Poland. There, I boarded a train with blacked out windows for a 10-hour ride each way to Kyiv to stand with the people of Ukraine ahead of the one-year anniversary of their brave fight against Putin. I'm told I was the first American to enter a war zone not controlled by the United States military since President Lincoln. With me was just a small group of security personnel and a few advisors. But when I exited that train and met Zelensky, President Zelensky, about that base that was actually I was bringing with me the idea of America, the promise of America, to the people who are today fighting for the same things we fought for 250 years ago, freedom, independence, self-determination. And as I walked through Kyiv with President Zelensky, with air raid sirens sounding in the distance, I felt something I've always believed, more strongly than ever before. America is a beacon to the world. Tak jeden myslí, co by ho tam zabili. Kdyby ho tam zabili, tak už kámo Rusko neexistuje. Zase prostě musíš jakoby trochu ty vole přemýšlet, jo. Nad tímhletím. Still. Where is my friend Madeleine Albright? A tady dost možná ani Ukrajina, no, ale... Indispensable nation. Tonight there are innocent people all over the world who hope because of us, who believe in a better life because of us, who are desperate not to be forgotten by us and are waiting for us. But time is of the essence. I know we have our divisions at home. We have to get past them. We can't let petty partisan angry politics get in the way of our responsibilities as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win. I refuse to let that happen. In moments like these, we have to remember who we are. We are the United States of America. The United States of America. And there is nothing nothing beyond our capacity if we do it together. My fellow Americans, thank you for your time.
Jo, jako by pěkný projev, to rozhodně nám. May God protect our troops. Jako projev to je hezký, akorát jsem teda zražený, že to člověče lidi asi jako mě nezajímá, ty krávo, 20 000 views. What the fuck? Jako, what the hell, jo? A ta, ono to asi bude mít člověče jakoby dopad někde jinde tohleto, no. Jako rozhodně zajímavý. Jako to porovnání s tím Putinem je docela zajímavý, jako jsem překvapený, že ta je prostě schopný Joe tohleto udělat. A strašná spousta lidí je takových připostraných tohleto říct prostě, jo. Takže jako pojďme se tady klidně, ty vole, jakoby srovnat, že teroristi jsou jak Rusové, neříkám, že všichni, ale ruský government, se jim tak Hamas. V pořádku prostě.